589. And then I wake up broke. Yeah. Opatrně, pozor. Vy? Ok. No, už 1800. už to je moc. Jo. Work all day and then I... Tomu nevěřím. Ne, to se nestane, ale... Já vím. Ale některý lidi to dělají jako... Fakt to některý dělají jak lidi... Kámo, já jsem to tam skoro už měl, skoro už to bylo vevnitř. Ono to vypadlo, ale... Kámo, kolik dostanou ale lajků? Já jsem nejvíc měl jenom 6000. 6482. Kámo, já jsem moc dobrý. I will get so much likes. Hodně lidí dělá to. Kámo, koukej, Jako, kolik že- mám lajků. Hodně lidí dělá to, že dělají to, že dají ten push-up, how many push-up I will need to do. A některému pánovi padlo je 10 000 a splnil to. O to splnil. Kámo, ono to fakt nespadlo ještě. Si děláš prdel, kdy to spadne. Work all day and then I'm ready to go. Spadni už. Kámo, ono to ještě. Já mám 23 000.